Už zde AI run. V lobby. Tak, co je novýho? Aha. Flip Mac! Už jeden scrolli aim assist, to měl jen Addis ve skriptu od Activisionu. Aha, Viktore. Jako ty hraješ na ovladači, ne já. Hi-Fi Rush je skvělý, no. Jsou Nine Inch Nails, Prodigy, extrémně dobře hodnocený. Prodeje to nemělo, bohužel nějaký to. Harry X za 54, čus, ne? Ještě někdo live chat, mimo Dino Dodo? Jsou dvě ráno, no. Melichar, no, no, tak to je, jo, ještě i Fetty, of course, oba dva live. Tak Melichar je to, Melichar je po týdenní Floridě, takže jakoby, kdy jindy to grindit než o víkendu, kde může přijít takzvaný víkendový opilý. Okej, okay, tak tenhle ten 20 ranej zásobník je k hovnu. To rychlejší přebíjení je trash. Hardpoint lockdown. Leads are. Tak to nechám takhle. Hostiles have captured the hardpoint. Objective kill. To vypadalo jako hezky sestavená MP5. Ty kurvo! Hezky sestavená MP5. Jaký koncert teď vyhlížíš? Máš nějaký to lupeny? V říjnu jsou health. V říjnu jsou health v Praze s Ghostem. Takže na ty jdu. Viktor Sheen v prosinci. Bych docela rád, docela dost rád dorazil. To a jinak ani ne, upřímně. Píči, tak to už nestíhám úplně. Scout post is online. Kurva píč! Hardpoint active. Hardpoint is secure. Hostiles have captured the hardpoint. Nuketown jsem tady neviděl, no. Ty Linkin Park, jakoby, já si myslím, že vzhledem k tomu, že to je jenom 6 koncertů do konce roku, takže to bude strašně rychle vyprodaný. Plus ono to už je teďko v září a já mám hrozně moc natáčení a prostě biznisu už domluvený, jo. Takže i kdybych stihnul ty lístky třeba do Londýna, bych jako rád se znova podíval do Londýna, třeba na 2 dny nebo na 3, bych si z toho zrovna udělal kratší dovčů. Tak já se tam prostě nevejdu termínově. Plus ty lístky budou v píči okamžitě. Authorizing Hellstorm launch. Hardpoint locked down. Hostile UAV established overhead. Dobrý nuk, pane heretik. Check your fire!
Kde jsou všichni? Kam si jiní šli? Na bingo? Píča! To je koko, ty vole. To dropnu pod sebe. Aspoň ten rokotko dostal zase monster. Ne ten hnusný Big Shot. Klasik Máša, prostě rating kotka podle toho. Máša, rating kotka podle toho. Na jakým energetickým nápoji jsou double XPčka. Modern Warfare 2 stálo za hovno oproti jedničce, protože bylo na plechovkách Big Shocku a ne monstru. Ty pičo, to co má ten kokot? Já se poseru. Play borec leveluje do Warzone už tuhle svini. To my je dominujeme jak svině teda, ale. To díky Viktorovi se nenakopnul ten skill based, ty vole, matchmaking, tak to tady totálně ouní. UAV fuel check 50%. Helikoptéra, hovno, vole, to jsem ještě neměl. Kurva. Aaaaaaah. Jo, helikoptéra ve vzduchu. Oh, to je ono. Piča, zapadl jsem do země! Krásný dvojitý V, zase dvojitý V, baby. Ty vole, 250 ku 40, ty vole! Musím koupit 6 monstrů, abych měl skin na operátora. To je šílený, Mášo. To jsou monstry tak na 2 dny. To je taky šílený, Mášo. Kurva, kde jsem já? Viktor, ty hraješ s tím lehkým kulometem? Jsi až prdel, ne?
Ten kulomet je skvělý, jenom si na přebíjení potřebuješ naplánovat pětiletku. Flip Mac, yupi. Kolik nábojů? 30? 30 jde, ty vole. Chat, dám ještě tak jeden, dva zápasy. A myslím si, že půjdu. Pro dnešek. Mám 14 kilometrů dneska v nohou, ale cítím se díky tomu absolutně skvěle. Bude Warhammer 40k v tomhle kotku. Jako Space Marine venku, mohl by být. Co věřte, nevěřte, to se dozvíme na konci pořadu. Nábojů, ale mám krásný flip mag. Ne, vůbec se tady nezaseknu do 4. Ne. Wow. Wow. No. Ty kurvičko! Kurva, neměl nabit to vůbec. Take your head out your ass and your finger off the trigger. Assault pack, come get supplies. Chat, nikdo nepište, OK. Kamo to, jak se mi dvakrát, ty vole, do pič! To, jak se mi dvakrát odrazil a vrátil ten flash do ksichtu, no tak to je jako na Oscara. This ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and chicks for free. You've fallen behind! Love also, bye bye, let's go, bye bye. Papa! Dost těma špatnýho zenýma flashama. Hovno! Watchdog Hilo incoming on your location. Hellstorm incoming.
Papa. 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 Yo, check your fire. We got the lead. Now hold it. This shit ain't working. We've lost the advantage. Ticho. Byl jsem znásilněn. Spadla mi hra GG. Dík zmetku, kvůli tobě určitě prohrajeme. Doufám, že se cítíš dobře. O7. Karel, děkuju ti za 69. O7, čemu můžu za O7 dočet? Helikoptéra je svinsky hlasitá, ale... Ty skurvy synu! Už jsem starý muž! Nestíhám dávat tak rychle aim down south, prostě už. Jsem měl, mohl mít dva blbečky ze zadu, chápeš? Já jsem vyložně už si trénoval, že ho podříznu jako prase. A hajzl na mě udělá takovouhle habaďůru. To je píčovina, kurva. Enemy UAV inbound. Pojď do kina na Beetlejuice, eh? Dneska jdu. Dneska jdeme s bratrem. Kingslayer! Jaký ticho na této mapě, ale čet, nemám pravdu. Hail to the king. Stream se stíhá? Jo. Fosum tady boost to pro. Aha. Tak to jsem domrdál, jak prase. Bohumilé, díky za 44. Yo, what's up? Ve flash přímo do křichtu, dobré, no. Sedla ještě jsem jí stihl, baby. Jakž takž. Kept jak blázen. Ty vyjebanče. Kurva, zahlídnu. Špatný flash. Absolutně trash. Trash! Je to defeat.
ty vole, ale dobrý, jakoby, jako mně se líbilo na téhle mapě. Dnešní Clash byl největší propadák, všechny dobré zápasy, na které jsem se těšil, tak jsou změněné. Ne! Moje zápasy! Moderátoři, kokoti, celý Clash je změněný a Jira s tím nic nedělá. Ani já pořádně nevím o Clashi, spíš u těch sračka okolo. Kámo, doslova, když HiZ neví, že je dneska večer Clash, tak už víš, že jsou cooked. Doslova HiZ ze všech lidí neví, že dnes večer je Clash, tak jako doslova cooked. HiZ, co takhle i při comebacku prostě už přenechat ten Clash Fitmanovi? Víš, jakože, pojďme prostě říct, že tyhle je, i ten Clash je prostě pod naší úroveň. A stanovit novou laťku. To by podle mě byl absolutní shift. To by byl comeback století. Dobré vole, pičus nesmrtelný skurvený. Nic, zlevli tu MP5. Mě to upřímně baví ty galera večery teda. Ten zbytek krom Brucíka stál za piču. Jo. Jako ten trailer je dobrý. Ten trailer, co vydali, byl jako zábavný. Ale ty before, to jako mě stačil ten první. Ta oznamovací tiskovka, neviděl jsem jediný before. Ty kurvo. Zaki, díky a pane Gotham, díky za nového sama. Ups, to je píčus, ty vole, já ho styknul a on naběhnul tak blízko, aby mě odpálil. Smrdí. Ouch. Kane requesting UAV. Hostiles have captured the hard point. Překvápko. Ty vole, už jsem dlouho nesnajproval, let's go. To je nuda, kurva. Ale do píči! Kolik jsem jich tam flashnul? Tam cvanknul ten Semtex.
Main scout pulse. Easy double kill. Hostiles have captured the hard point. Hostile UAV standing low down. Jen tak tak. Hard point located. Překvapko. Kurva. Hardpoint locked down. Using scout pulse. Hardpoint is active. Jsem tady. Dobrý, no. Jednou hraju, ty vole. Jednou hraju pro tým. Skočím na hardpoint a jsem oficiálně vymrdanej během sekundy. To je píčus, vole, přesně věděl, kurva. Papa! Do hajzlu, to jak dobře tam dal ten výbušný plyn, ten sráč. To nejde vylíst? Dobře. Já jsem kokot. Zlej střílí, vole. Já se tam ležím, víš co, relaxuju. A hejteři jsou všude, vole. Do piči! Já se poseru, vole. Třeba tlumič, ty vole, na tu MP5, když jsem takhle hluboko, ty vole, v jejich území. Jsem deep inside! Snajpruj, ne? Snajpruj, ne? Dělej, snajpruj, ne? Hardpoint identified. Hardpoint locked down. Get a UAV on route. Hardpoint active. Sometimes. Pull your head out of your ass and check your fucking targets. Do píči. Konečně. Netrefitelný. Au, to moc zle jsem tohle chtěl zakempit. Moje, jakoby, to je můj trest za to. To nadujou. Papa. Děkuju, pane Gotham, za 125 korun, díky moc.
Hostiles have captured the hard point. Infiltrator Stock. Ze Stock. Tossing flash. Hard point is secure. No jak se dostal tam nahoru, té kokot. Čau, Fedy šel spát, tak jsem tu. Fedy šel spát? To není moc spál. Zmrdes! Enemy UAV inbound. Ty vole, dobře se tam lehnul ten stráž. Hail to the king, baby. Hostiles have captured the hard point. Send in flashbang. Ouch! Ty vole, oni mají už to nový SMGčko a já... Já ho buď nemám! Bude to tyhle lebo 30. A Space Marine 2 jsem ještě nedohrál, takže neminul si konec. Oni jsou u mě, že jo? Enemy UAV inbound. Hardpoint locked down. Chtěl jsem tam zavřít, schovat se za dveře. Jaaaj, oni mají helinu. To je hroznej zvuk, ty vole, ale toho předpomáhá. Ten hitmark je šíleně široký. Easy. To nespadla ta helikoptera na mě, že ne? Mrtko. Totální L, baby. Čo, Teltan, co dělá s tím SMGčkem? On má tři červený perky a i tak tam má ještě ty vole toho, ještě má s tymi, i když má ten to healování za kill. Tak když má jistý pan streamer 30 sekund na objektivu. Jasně, ty vole, přesně. Kámo, no má, vezmeš ty vole, vezmeš své vlastní diváky, aby si s tebou zahráli do lobby, chápeš, ne? A co dostaneš? Dostaneš vyloženě, dostaneš trash talk. Steam shot.
Poslední hra. Poslední hra, chat, myslím to vážně. Takzvaně bez čepice. Si jdu pustit takhle Shrouda, jak hraje nový Black Ops a po hodině hrozný huge play, zjistím, že to je podle webky a Grelus. Tak jakoby ještě, že tam bylo hrozně huge a ne jenom hrozných playů. To jsem dojebal, nevím, jak se spawnuli vedle mě. Prdele, ten s tím nic nedělá. Do píči, nepřebíjí. Já už vidím, jak pak zapneš i Warzone. Ne? Nezapnu Warzone, Mášo. Už bych zapínal Warzone. Nebude Warzone, nebude nikdy už Warzone. Bábe, až když udělají reboot celého Warzone v roce 2030, tak to zapnu. To Warzone vypadá po dlouhé době, že bude to, že bude skvělý, ta mapa je lit. Dobré, kurva, nebejtěte mě, i na Warzone vy dementi. Reálně ta hra má nainstalovaný lolko automaticky, protože to mám přes Game Pass. A ještě mě bejdíte na Warzone, tak vy si děláte prdel, ne? Vy vyloženě chcete, abych prostě ty vole se rozešel, abych byl cooked, měl nejhorší léto. Doslova je zase Verdansk. Ty když máš cel žičku za píku a jehlu, aha, máš. Fakt. A Caden má nový skiny. No tak jasně, že když je druhý season Arcanu, tak budou nový skiny. To bylo clean. Logo jsem naposledy hrál v listopadu 2023. No, tak to zůstane. HVT under fire. Repeat, HVT under fire. They got our HVT. No, píše! Ty vole, healoval jsem, seč to šlo. Jsem high value target. Skvělý. Jsem cool. Jsi poseru. No jak se s nima vymrdal. Friendly HPT on site. Keep them safe. Tango front. Skurvená helikoptéra. A je Viktorová. Viktorův lehkej kulomet pro takzvaný Xbox boomer hráče. Nechce se mi chodit. Chci stát a mířit. Viktor prostě si nainstaluje kotko Black Ops, který má nejvíc ty vole dynamický movement ze všech Black Opsů a je to jejich hlavní selling point. A okamžitě ty vole si píkne zbraň, se kterou stojí na místě. A takhle to kropí. Wings gameplay. Wings prostě, camping je legitimní strategie. Já tam dám tu helikoptéru. Ty kurvo!
si myslel. Friendly HVT on site. Keep them safe. Tak to je trapas. Nejlepší hráč, Wally. Ten zmrt má ghosta. Jo, Marksman rifle na 25. No nic, přátelé, 3 ráno, mrdám na to.